Jak vidíte, máme video o práci pro nás, více informací. Já jsem to dal na slajdy. Tady popisuju, jaký byl inzerát, kdy nám jedna pracovnice podávala si inzerát na internet a já jsem jí poslal SMS, dobrý večer, máte hezký inzerát, pošlete mi na sebe e-mail. A samozřejmě paní, že by to zastřešovala paní Daniela Randáčková, pan Ladislav Laník, inkár Tomáš Podhajský a paní Jana Jelínková. Takže samozřejmě já jsem ty slajdy přepsal, tady vidíte třeba paní Janu Jelínkovou s kontaktama. No a samozřejmě je tady odpověď, dobré ráno, děkuju za obsáhlou zprávu, e-mail je ten a ten. A moje SMS byla také pěkné ráno. Já vám dnes složím e-mail a pošlu první představení. Jak píši, sestavím vám e-mail a mám videa na YouTube. Ty pošlu vám odkaz, na ty se můžete běžně podívat, těch je asi 32 videí. A samozřejmě zmiňuji tady i malinko zákon o monitoringu, což je v podstatě jenom dálková příprava smluv. Samozřejmě zmiňuji se o infoburze, svojí portálu. Tady vidíte, jak vypadá, že tam je ten černý pruh a na ty IDčka, že se dá klikat a v Kanadě jsem byl 3x, proto ji zmiňuji. A tady už píšu, dobrý den, Lenko, děkuji za vaši odpověď. Napsal jsem rekvalifikační kurzy také. Na infoburze dělám od roku 2002. Ale k penězům, jo, o penězích až na prvním místě. Zatím by se získávaly ty stavební firmy. Je tam odměna, jak za poslání SMS, tak za obdržené, ano, tak za čisté hovory a pak ještě 20%, nebo doplatek do 20% z tržby. Pak je tady práce s klienty na byty, tam je 30 000 za klienta, černý na bílým. Potom děláme klientům aplikaci na vyplácení peněz, což je taky taková naše nová novinka, ale dneska mají všichni chytré telefony, takže se na to můžou samozřejmě bez problémů podívat. Dále tady máme tu aplikaci, jak vybídíme, protože důležité je taky, co v té aplikaci bude, že jo? A hned druhý slide je tam těch 16 otázek, na který nám ta rodina odpovídá a podle toho vlastně my pak startujeme tu aplikaci. Dále, že se inzeruje na profesním serveru S-Reality. Tuto službu máme přes paní Jelínkovou a už tady píšeme, jak se podává inzerát, nabízíme možnost budoucích nájmů, ale stav je takový, že plánujeme developerský projekt. Předtím ještě se zašlou data ke stažení přes úschovnu, to se klientům zasílá a proto to je v tom inzerátu, aby klient věděl a ještě, že používáme tu otevřenou účetní knihu. To je taky věc, a že ten pronájem bytu za regulované nájemné, toto je regulované nájemné, jo, protože ty obce mají na to ze zákona tu cenu. Práce s pracovními úřady, pak školení lidí, pak jejich rekvalifikace. Pracovní úřady by nám mohly platit za jednoho rekvalifikanta třeba až 50 000 korun a kdybychom školili 10 až 20 lidí, tak by se to nasčítalo. Pak je tu další podpůrná práce s projektanty na smlouvu o doporučení, to je jen telefonování projektantům. No a projektantům se nabízí, že když seženou stavební firmu na spolupráci, která nám bude platit, tak dostanou stavební projektovou zakázku. Jsou to promovaní inženýři, studovali na stejné škole a tam se muselo zvládnout více věcí. Dále tady máme ty naše nabídky outsourcingu, kdy outsourcing je zástup zaměstnance. Mám sestavenou takovou nabídku k našemu developerskému projektu.
outsourcing pro činnost účetnictví, což je zajišťování direct marketingu a rozesílání SMS. A dále tady máme nabídku pro činnost automobilová nákladní doprava, zase direct marketing. Pro realitní kanceláře, že bychom zajišťovali ty klienty na ten developerský projekt anebo na jejich prodávané nemovitosti, a samozřejmě kontaktovali bychom obce pro nabídku řešení bytů a vyřizování dotací na byty od státu. No a pro klasickou firmu, která má IČO, je tady nabídka na vybudování toho areálu za 400 milionů a prodej za 500. A ještě je tady nabídka pro firmu, že by pořádala fotbalové zápasy v cizině, respektive cestu autobusem na fotbalové zápasy pro fyzické rodiny, zase zakoupení podílu na hotelu přes ty vydání emise nemovitostních dluhopisů, hotel by se pronajímal, a outsourcing nahrazení komunikace s právníky, kteří mají zase na zajišťování investorů investiční poradce, a pro fyzické osoby ještě pro rodiny projednávání úschovy v komerční bance a komunikace s ředitelem komerční banky. Dále pro fyzické osoby každá rodina si může vydat emisi dluhopisů do 25 milionů korun a odměna upisovacích poplatků, a pro firmy zase, že jim sestavíme developerský rozpočet, investiční plán, harmonogram. Takže služby, které nabízejí, jsou outsourcing je zajištění části provozu, outsourcing marketingu, outsourcing služeb, outsourcing manažera, outsourcing monitoring přes záznamové zařízení s klienty na dálku, a pak smluvní příprava smluv. Outsourcing je cloudové řešení, ale lze ho taky charakterizovat jako poskytování služeb či programů, servery dostupné z internetu. Nabízíme firmám výrobu naší platformy růžového evidenčního systému se třemi odkazy. Takže to zhruba vypadá, když se na to podíváme. Takže jeden odkaz, druhý odkaz, a třetí odkaz, a taky to jde posílat klientů, tomu říkáme jako modrý systém, to je jenom jeden ten záznam, a on tady si může klikat na sebe. Toto je třeba leták na pracovní úřad, kdy by se scháněli lidi na ty naše rekvalifikační kurzy a jednalo by se to. Technické věci. V textu inzerátu pro klienty používáme informace o distanční přípravě k uzavření předrezervační smlouvy, informace o zaslání dat přes úschovnu ke stažení do notebooku a pak nahrání na flash drive, zasunutý flash drive do televize a shlédnutí dat. Tady vidíme, že v té televizi to opravdu bude takhle shlížet. Máme tady abecedu fondů. No a pro klientů je to samozřejmě jednoduché, a v minulosti jsme obesílali třeba 500 našich klientů obálkami z materiálu, a klienti pak chodili na moji firmu na Novodvorskou, a zaměstnankyním jsem kupoval v Německu kožené kostýmy, aby vypadaly na firmě luxusně, a platil mi 14 dní rodinné dovolené i s dětmi. Reference, referenční osoby samozřejmě máme, jsem v kontaktu. Takže když spojíme koordinace a reality, tak jsou to pěkné peníze. Dále pak práce s lidmi pod sebou a z nich malé odměny. Jak jsem psal v SMS, jsem invalidní a některé věci nezvládám, ale s tím byste mi mohla pomáhat, tak tomu by mohlo pomoct právě toto video. Je to přes internet a každý se rád předem podívá, o co přesně jde. Lidi mají rádi všechny informace pohromadě. Takže bychom pak ještě řešili personální asistenci, inzerovali se na pracovním serveru, brigádnice z krajů, a provedení lidí používáme dispečerský pultů, kde mají pokyny a přidělenou databázi a lístek na peníze. Takže ten pult zhruba vypadá, my jsme viděli, je tam na něm i ten popis, mají to napsaný černé na bílým, mají tam samozřejmě tabulku výdělku na peníze, aby se mohli podívat, jak jsou na tom s penězi, a mají tam databázi, tu otevřenou účetní knihu, jo, na klienty, aby jsme s nima mohli pracovat, s inzerce, a pak ještě kontakty na ty stavební firmy. Tam se to dělá tak, že se nejprve posílá SMS zpráva, pak se telefonuje až na ano, a máme tady i text SMS, dobrý den, dovoluji si vám napsat a mohu vás oslovit a tak dále, a pak se zapisuje
Posílání SMS do tabulky, jak dlouho to trvalo, jsou tady taky odměny, aby to bylo, řekněme, zmonitorované. Pak tady máme CallScript, tam se volá ten jednoduchý dobrý den v návaznosti na vaši odpověď. Mohu ověřit, na jaký e-mail se to dá poslat. Ale jsme na začátku, píši vám to na rovinu, není to o spolupráci na HPP, ale bude, když si ten projekt připravíme. Zatím by to bylo jako brigáda na smlouvu a já vám zatím nic lepšího nabídnout neumím. Jen si dovolím vám poslat ta data přes úschovnu, jsou to 4 úschovny adresářích, no a je tady, poslal jsem vám ty 4 úschovny, včetně textu. Je tady odkaz, máme to na jedné webové stránce. Na té webové stránce, když se podíváme, říkáme tomu úložiště data ke stažení, takže ty lidi si samozřejmě můžou pouštět videa, zvuky a podobně. Je tady ta úschovna číslo 1. Přesně, zásilka byla uložena. Je tady úschovna číslo 2. Taky byla uložena zásilka. Dále tady budeme mít zásilku číslo 3. Takže to máme odkaz na zvuky, hlasové zprávy. Stačí kliknout a stáhnout si to. A číslo 4, co je odkaz na ty katalogy, fotky a videa. Tady to třeba jsem ukazoval, jo? Takže v té televizi. Její odpovědi. Dobrý den, některé PDF jsem stihla pročíst, moc se mi líbí, že jsou velice dobře pochopitelné, jednoduše sepsané. Moje odpověď. Dobrý den, děkuji za milou odpověď, je to podle mne přesně pro vás, ke dvěma dětem a domácnosti značka Ideál. Takže pro mě taky dobře, děkuji za milou zprávu, užijte si Silvestra v pondělí, bych se vás zavolal kolem 11. hodiny, abychom se slyšeli. Její odpověď, jestli vám to nebude vadit, raději v úterý, v pondělí ještě budou všichni doma, časově mi to je jedno. Takže moje odpověď chápání je, tak v úterý, ale v 11 hodin ráno teda nevolám. Silvestrovské pro pobavení mám hlášení a zprávy. Hlášení jsou SMS zprávy a teda hlášení SMS a zprávy jsou zprávy. Takže to jsem poslal, ty hlášení je, že máme 3 obrázky interáty na S-Reality, jo, a už za éry Eriky jsem musel zadávat interci, aby nám chodili klienti na byty, takže ve své podstatě do textu jsem dal ty 4 úschovny dat, aby bylo vidět, co klienti čeká a že se družstva skládají na těch rekvalifikačních kurzech. Když něco měříte, tak průměrný hodnoty nejvíc mě učili na střední škole Gaussova křivka, takže je polovina slabších studentů a polovina inteligentnějších studentů, o klientech to platí zřejmě taky statisticky. Takže už podle toho inzerátu, podle té reakce poznáme, kdo jak se narodil. Inzerát musí být poutavý a samozřejmě reálný, proto máme taky ty pasivní příjmy, k těm bytům máme to zakotvený ve stanovách, respektive v kariérním předpisu sjednaného při uzavírání družstva a stanov. Tady je ta webová stránka, 3 obrázky inzerátu, aby nám to přivádělo ty klienty na ty byty samo. Takže dále informace, že byty se pořizují přes naše a námi dělané rekvalifikační kurzy a pracovní úřady, kdy rekvalifikanti skládají ty malá družstva. Tady jsou moje reference, tady je na mě spojení, telefon, moje jméno. Ty věci ke mně patří, ty projekty. Dnes se mi ozval syn mé sestřenice Marek Liberce, hovořili jsme, že mi bude pomáhat jednat po telefonu s těmi klienty z realitními inzerce. Klientům by se nahrávaly věci na flash disk, respektive přes úschovnu, dali by si to do televize a promítali. No a pak jsme hovořili o tom areálu za 400 milionů, že se postaví, že se za 500 prodá naší akciové společnosti a 50 milionů se dá investorům nebo 50 milionů, že se nějak rozdělíme. A ještě jsem zmínil práci s peněženkou jako aplikací, to ukotvování kryptoměn do středisek. Taky jsem to zapsal, mám to na Facebooku, to znamená, tady je obrázek, je ta zpráva napsaná na Facebooku, jak to vypadá. A další informace, dnes 30.12. mi telefonovala moje sestřenice z Nového Boru, učitelka Miroslava Rosypala, manželka pana Rosypala, kadeřeveckého malíře, a
patriota z Nového Boru a tak mě napadlo, že když má dceru v Anglii, že by mohla pomoct s prodejem té knihy Chytrý táta mojí v Anglii, což se prodává samozřejmě přes dispečerský pult. Takže jsem to celé sestřenici napsal. Jsou ke knize dva bonusy, zakladací listiny na svěřenecký fond a půdorys k bytu, čeho jsou pak ty realitní meziprovize. Druhý bonus je teda půdorys k bytu k realitní inzerci. A samozřejmě to souvisí s tou naší vyvěnou aplikací, kde vidí, kdy pak ty peníze dostanou. Tady je e-mail mé sestřenici, ten je samozřejmě možno si, já nevím, zvětšit, nebo ten text jste viděli. No a tady je to přání krásný nový rok, protože je vlastně teďka už pár minut nový rok. Takže šťastný nový rok 2023. Václav Ženíšek.